Pozor! Na prvním úseku Župy právíme mistra České republiky mistra čtvrtky Vítu Millera. Právě Dukla obhajuje mistrovský titul z loňského roku, kdy dokonce jak Ačko, tak Bčko brali medaile. Štafeta Dubny Praha. Tak uvidíme, jak se bude hrát především s tou slavnou štafetou Slavie Praha. Dobře jde, Šimon, dobře jde. To je dobrý. Třeba i Kolín. No a zatím podpisují Kolín Republika, Kolín Republika. Dobře, běž. Brno na třetí místě, je tam teď Plzeňská Škodovka. No tak když tam pánhle to veme, no. No a my zajímavou chvíli vidíme poslední přidávku. A už s poměrně velkým náskokem to vypadá pro Duklu Praha. No a další medaile tam bude zřejmě ještě obrovský souboj. Univerzita, Škoda a Slavie. Dobře, ne, Lukáš, vypneš tu svoji růstu, skoro, že nezůstali tady v kontaktu s Krstovou a Plotou. Tak stříbro pro Slavii Praha a bronz